Ahoj. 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 My jsme kapela Zemní. A tohle je Mhata. Igor Pelech. Vzpomeň si na něj, když ti dochází dek. A víte, jaký je rozdíl mezi Mácou a Stephenem Hawkingem? Oběma to pálí v podstatě stejně, akorát, že to Stephen Hawking má mluvícího robota, Máca má jenom tohle. A to není pěkný. Takže na stránce www.hnutimacou.cz můžete Mácovi pomoct, a to tak, že mu přispějete nějakou kačkou, anebo se stanete jeho asistentem. Nebo asistentkou. Přesně.